Pane Odvárka, jste tady v novém roce, tak to je dobře. Tak pan Odvárka je tady a teď se podíváme na takový zprávy. Jsou starý, ale dobrý. Mládeži, to píše maminka. Heslo na Wi-Fi pro tento týden je barva šatů Anny Kareniny v knize. Řekla jsem knize, ne filmu. Mnoho štěstí přeje máma. A poznámka, začala jsem číst Hrabě Monte Cristo. Ředitelka školy uspořádala cvičný teroristický útok, nikomu to neřekla. To je poměrně pecka. Bankomat vydával dvojnásobky zadané částky, policie musela rozehnat desítky lidí. Tam bych taky chtěl být. To jsem netušil. Muž na ulici v Ostravě zmlátil sám sebe. Pak zavolal policii, že ho přepadli. Toho obdivuju. A koupil dárek pro dítě, místo hračky byla v obalu poloautomatická puška. Takový malý nedopatření. A nová pouliční specialita. Britští dělníci si pekli kuřata v horkém asfaltu. Oni si ho pečou v tom asfaltu, v tom teple toho asfaltu, protože já jsem sám zažil český řemeslníky, který si pekli kuře v motoru auta. Prostě využívají to teplo, jsou to ekologové. Tak, to by bylo všechno.